Krásný den, přátelé, my vás vítáme u dalšího Gang Beast. A tentokrát my jsme bráchové teďko, že jo, Luko? Počkej, já se potřebuji... Počkej, tak nějak, jo. No, jo, takhle, tak. Ano, jsme bráchové, já jsem ten růžovej, Luko já je ten krásně modrej. Modrej. Nebo jsem měl říct spíš bráchové. Bráchové, tak jo, hrajeme zase opět na 8 a Luko pohořel posledně dvakrát hodně a teďko pohoří znova. Zahodil do větru úplně. No, já jsem přišel v oklobouk, ale to nevadí, ještě že mám tu mašli pořád. Ještě víc jako brácha. Brácha. Do toho klobouku. OK, že tak jo. Že mě hodíš do té roury. A jsem chtěl, no, ale tak letěl si dál, no. Jsi asi to dělají ty vlasy. Přesně, díky těm vlasům jsi aerodynamičtější. Jo! Kámo, drž to. Nebo brácho, drž to. Ještě jsem dělal hejba tady s tím. Ne, nejdu dolů, nejdu. To tady hrozně propadá. Na facku ty. Ne, to. O, to ne. O, prkeno. O, roura. Traverza. Vole, do. Jsem po tobě šel tak... Bracho, žiješ? Hej, bráchanče. Jak se ti překlopily ty vlasy, kde... Celý blup. Trump to zná, ale normální lidi moc ne, že jo? Počkej, teď se dělej. Aha. Jo, musím vyset asi. Musíš vyset. To je jedno. Já tě zase chytnu. O, jak hezky. Bracha přijel ze zadu pěkně. Udělal vítr. Vítr jsi mě tam udělal. A ty máš sukínku, bráško. Nebo tam udělám vítr asi. Au, cihly padají. Cihly padají z nebe. Oje. Slečno, no tak jo, máte ráda vítr? Jedna. Chci bych vám ho tam pouknul. Jedna, Luko, a teď jdem na to, jo, hele. Dobře. Snaž se, já, fakt se snaž, jo. Jo. Sakra. O, neviditelné prknu. Že se to propadá víc než dřív? Nevím, člověče, možná, možná jo. Jo. No, ale už se to, ale už se s tím hejbe. Prostě, jakože hodně se to propadá, mi přijde. Změnil jako asi víc fyziku u těch. Jo. No, že jsou taky měkčí. Nebojíš tam tu cihlu, ty. Traverza. Ještě, že ti to rozmazalo, ty. Že jsme to neviděli. Ale... Já to tušila, tak to rozmazala. Přesně tak, ale vyhráváš, všim sis? Nic neobvyklého. Cože? Že vyhrávám. Jo, tak. Kdybych tě mohl podrtit možná, ty to díš, ještě tak siká, spadneš omylem dolů. Ne, jo. Já to zkusím dokopat k tobě. Já jsem mrtvej. Brácho, počkej. Ach jo, Luko. Kámo, mám 3K tolik. Dobře, ti to přeju, já to ale zvrátím, jdu na to. Snad. O. Nesměj se mi! Počkej, já propadneš se. Ježišmarja. Tak jako to duní. Ježiš! Já jsem celou dobu koukal na tebe, ty vo... Kam jdeš? Já jsem celou dobu koukal na tebe, říkám, to mě to ovládá jak divně, ty vo... Počkej, tak to budeme zvolu, jo? Fot, ty jsi silá, kámo. Trénuju, ne? Hej, moje vlasy, pust mi vlasy. Ne, vezmu tě za flíger, ty vo... Tohle to není úplně příjemný jako, to není paruka, když se to tak už dál tváří. Mungi, ojoj. Tak tady letíme, jak se povolím padali hrozně pomalu, že jo? No. Tak je to super. Tak se bolí držka. Au. Ty krásno, tak to bylo dobrý no. Ale ty vlasy ti teda dobře vibrovaly. Jaký koberec. Ach jo. Bych udělal útok z vrchu na tebe.
Co to bylo? Haj! Pozor na ty cíly tady. Nejsou ještě zadělaný. Ty jsou tady jenom položený. Vypadni! Došla Malta. Došla Malta, jak se to zatím jenom položilo. Spadni ty jeden holo. Jeden mrňavej. Hej, to zadělám. Vyšpal nahoru, poza. Ech jo. Bože. Už máš jenom jeden a půlkrát stolik, co já. A už je trochu dohání, často. No. Tak jo. Dost legrace. Útok! Ty vole! Uj. Ty kráso! Dobře ty. Mangej. Dvakrát tolik. Pangate. Sám seš Pangate. Jsem spadnul do Pangateu. Jo? Co to sakra? Opatrně. Pozor, křupe to tam. Tady jura. Mangy. Ty vlastně tě přitlačil ke zdi. Dali, chyťo, blbou na dopit, ne. Tady máš, ty se s tě vyšpal nahoru ještě. Pro jistotu. No, spíš to takový minulým tragédiím. To ano. Dvojitá tragédie. Vsadil bys si teďko na sebe? Ale možná jo. Jo? A tak vsadíme se? O kilo? Tak jo. Jo, tak jo, tak fajn. Tak se začneme snažit. Ne, pořádně, sakra. Kilo je doma. Kilo je doma. No, pojď. Ať zatančíme si. Jo, tak jo. Děláme. Ty vole, jsem mu rozrazil. Jak se dá voky, ale neznám bratra. Přesně tak. Ty vole, dobrý. Já tu nejsem, a už jsem spadl dávno. Au. Do pytle, jsem pustil levou ruku, že ti jednu patří. Tak je, aspoň to přivostří, hele. Nerovná, no. Jo. Tak jo, pojď se. Jako spotilo. Jak se hraje o prachy, že jo? Nejvíc se spotil můj obanač. Vždycky je chutný. Já jsem se dlouho nesadil. To jo, no. Au. Au. Nebezpečí, co se děláš? Ne, co jsem to udělal? Tu. Inženýr stavař. Ech jo. Číslo už tu máš, takže budeš to víc v pohodě. Ty ti vyhrávám, Lukáši. Mám bys stejnou banku, to přijdeš je dneska. Ty ti vyhrávám. Ty vole. Číslo už tu máš, ne, ty vole. Já nejsem. Tak to navýšíme o 2 kila, co? Ne, ta hezka proběhla. Mně to kilo, mě kilo stačí. Ale tak přirazovat se může. To mě aukce. Mně kilo stačí, já jsem si spokojený. Pojď, bráko. Jo, v pohodě? Ani ne, no. Přikryl jsem si hlavu. No, já mám 6, jo, až bude dobrý. Takže, a tohle aspoň bude delší video, že jo, a ještě k tomu tam bude ten faktor té sásky, takže. Vyrovnanost. Není to vyrovnaný. Téměř vyrovnaný, vecem, ty zase vedeš ty, je to prostě, je to boj na život a na smrt. Spíš na tvoji smrt. Říkaj, já se k tobě kouknu, nic nevidím. Kouka maká na tebe. Je, hele, já už mám ale 7, Lukáši. Mongi, no, přesně, takže už to může končit, tak se musíš víc snažit, jo, teďko, jenom aby jsme věděli. Takže kilo, jo, kilo.
Kdo je na kilu? Destinová? Nebo kdo je na kilu? Ne, Masaryk? Bo... nevím, kdo je na kilu. Dobrý. Dobrý. Sakra, jsem chtěl vzít to tvoje prkno. Ne. Jak jsi tam skočil? Přátelé kamarádi, doufám, že se vám dnešní video líbilo, mějte se krásně, já jsem bohatší a Luko, rozluč se svým killem a divákama. Když jsem říkal, kilo je doma, tak jsem se u tebe doma, víš co? Jo, tak děkuji. Super, tak jo.